film od fídermistra světa Sipo Skábora. Metod Fédrová škola. Zrychlení rybolovu na podzim. Film na fedrmetod.cz. Léto skončilo a zároveň přišel i podzim. Nejen podle kalendáře, ale také podle počasí. Vzduch se ochlazuje a tím pádem i teplota vody výrazně klesá. Je zřejmé, že pokud chceme být úspěšní, musíme se tomu přizpůsobit. Bohužel, nejenže se musíme přizpůsobit měnícím se podmínkám, ale také tomu, že v tomto období roku máme prostě méně času na rybolov. Rybolov musíme zjednodušit a zrychlit. Dokonce i tehdy, když to jde na úkor vzrušujících chvil čekání na záběr. V létě, v teplé vodě, ryby tráví rychle, takže dokážou rychle a snadno strávit velké množství návnady. Proto byla na letních rybolovech naše největší zbraň samotné koumení. V této chladné, ochlazující se vodě to už bohužel nefunguje. Ačkoliv i nyní je možné koumit, můžeme udělat zakrmování, máme-li dostatek času počkat. Dokud se tam ryba shromáždí, tehdy přichází na řadu tajemství úspěchu techniky Method Feeder. A to je to, že stačí aplikovat jen tolik návnady, kolik je v jednom kémítku, abychom upoutali pozornost ryb a přilákali je. V tomto případě nechceme obsloužit 20 nebo 30 ryb, ale jen jednu, kterou chceme chytit na háček. V tomto momentě neexistuje lepší metoda než metotechnika. Stačilo počkat jen 4 minuty na tuto rybu. Pravděpodobně neměla více času, protože jsem si dážel 5-minutový interval. Vybral bych ji z jejich úst, ale tuto možnost jsem už neměl. Musel jsem si dávat pozor při zdolávání ryby. Jednak na keře na druhé straně, které tam nejsou tak viditelné, protože jsou zastřižené do vody. A také tady, přes prudký zlom, je třeba rybu protáhnout, aby koumítko neuvízlo, nebo alespoň nezaseklo, protože pokud se trochu zasekne, už to stačí k tomu, aby zasáhl vlasec a ryba se bez protihrotového háčku odplavila. Miluji, když vítr fouká šňůru a vydává tak pískavý zvuk. Vždy mi to připomíná dětství. Řekněme, že to nemám rád a teď už nastává ten čas, kdy budeme muset rybařit v chladném počasí. Pro kapra je to ideální. Tak jděte! Z výše uvedených důvodů je jasné, že v tomto období není třeba připravit mnoho návnady. Rozhodně je rozumné vybrat si takovou, která je určena speciálně pro toto období. Ať už je to koumivo nebo dokonce palety. To, co považuji za důležité, je, že tato malá dávka koumiva, kterou můžeme použít, by měla být přírodní a výživná. Samozřejmě musí být taková, aby se líbila rybě, ale nesmí být aromatizována přesně z toho důvodu, že pokud návnadu předem aromatizujeme, taky vlastně zničíme. A ztratí se tím volnost v experimentování, což je jednou z výhod metod techniky. Proto je důležité, aby základní návnada byla přírodní. A později můžeme na každou jednu dávku přidat takové aroma, takovou příchuť, s jakou ji chceme aplikovat. V mém případě je tato základní směs nyní Haldorado 4S Method Pellet Box, konkrétně podzimní verze. Je to proto, že tato verze byla sestavena přesně na tuto teplotu vody. Je zcela přírodní, není ochucená. Na téhu je již mnoho ochucených výrobků. V tomto případě však preferuji tyto přírodní návnady.
A z této jsem namíchal jen jednu krabici. Není třeba jí mnoho, je s ní velmi snadné pracovat. Stačí přidat 1,5 deci vody. Pak to ZAT šást nebo promíchat, je to jedno a po několika minutách získáte velmi snadno použitelnou. Dobře lepivou směs palet, potom ji můžeme bez obav aromatizovat. Nebo ji házet i přírodní, chceme-li. Teď jsem cítil, jak táhnu rybu vzhůru přes zlom a zasekává se. A ryba samozřejmě přesně ví, kdy se má vzpírat. No už se dostala nahoru. Ale ani tohle není největší kapr z jezera. Evhadí. Alespoň se něco děje. Rád vidím, když je kehmítko spíše mimo podběrák. Toto ještě není ta velikost, která patří na matraci. Klid je ještě bojovná i saku. Krásný lisec. Tradiční pouštění zpět. Jinak jsem vám chtěl říct, proč mám tohle oblečení. Kdysi jsem u rychlejších rybaček, když člověk dáží podběrák na kolenou. A bojuje s rybou. Měl všechno mokré. A už nějaký čas jsem si zvykl, že na takové, řekněme, rybačky si oblékám své pracovní oblečení, které není nic jiného než kvalitní. Kalhoty, které nepromoknou. A také je dobré mít kvalitní holínky. Ale čím je vhodné aromatizovat nástrahu s těmito metod náplněmi? Jedna z nejjednodušších aromat k použití. Haldorado Tornado Activator Spray je jednoduchý na použití, protože je to vlastně malá lahvička a pomocí pumpičky lze tento aerosol nastříkat na metod kamítko. Toto aroma lze použít mnoha způsoby. Dá se nastříkat do středu kamítka během psnění nebo přímo na nástrahu. Vytvoříme tím lokální aromatický efekt. Nebo je lze nastříkat na véh náplně. V takovém případě se aroma rozptýlí ve vodním sloupci a přiláká ryby. Není to takové koncentrované aroma, ale může být účinná, zejména v mělčích vodách. Tato produktová řada sestává z 8 příchutí. Tyto aroma jsou dostupné ve stejných příchutích jako nástrahy Haldorado Tornado. Co ještě chybělo v této řadě? Když už vzpomínám nástrahy Tornado, jsou nástrahy Sipy 1 a Sipy 2, které se minulý rok dostaly na táh a budou dostupné také ve formě Haldorado Tornado Activator Spray. Budou dostupné také ve formě aktivátorového spreje. Bude k dispozici Sipy 1 Tornado Activatorový Spray a Sipy 2. Sipy 1 bude dostupná příchuti máty a citronu. Je bílé barvy a ve vodě zanechává malou míhavou stopu. Sipy 2 je oranžové barvy a kromě toho, že vytváří působivý oblak, má také velmi příjemnou chuť a aroma. Možná bude ještě lepší než ty dosavadní. Tento dobrý vítr se rozfoukal. Myslel jsem si, že to zlepší záběr, ale jak si to nefunguje? Vstal jsem proto, abych mohl rybu přetáhnout přes pručí úhel.
Ale teď už jsme vzhůru. Prut, který zde používám, je by Dome Team Feeder Gold série 390 Medium Heavy. Je to univerzální prut, výborný na středně dlouhé vzdálenosti. Je pehvotřídní na ryby průměrné velikosti. Proto jsem si ho vybral, neboť je velmi všestranný jako fédrový prut. A opravdu, pokud bych měl sestavit jen jeden prut, tento by byl ten, který si vždy vybírám. Tyto najdete aj na goldcarp.sk. No, ani tato ryba není větší než ty předchozí. Ale nevadí, kapr jako kapr. Ať je zde jakkoliv zima, nebo alespoň chladno, zejména noci, voda si stále dáží svou teplotu. Voda se ochlazuje pomalu a díky tomu ryby stále aktivně bojují. I toto je ještě ryba na jednu ruku. Nemusíme ještě nosit matraci. No na metod rybolov je tato velikost ideální. Druhou možností, jak lze aromatizovat naplněný metod košík, je použití Haldorado Tornado aktivátorového gelu. Stejně jako spray a samotné Tornado nástrahy, i tento momentálně sestává z 8 příchutí. Příchutě jsou stejné jako u Haldorado Tornado Method Spray, které jsem před chvílí představil. Novinkou jsou verze sipy 1 a sipy 2. Sipy 1 je rovněž ochucená mátou a citronem, sipy 2 je ochucená pomerančem a skořicí. Jejich barvy odpovídají barvám sprayů. Sipy 1 je bílá a sipy 2 je také oranžová. Použití se liší od spreje tím, že má mnohem hustší konzistenci a těžší aroma. Z toho důvodu se více šíří na dně, kde se usazuje. Těžší se pohybuje a lze je použít k lokálnímu ochucení košíku, čili uvnitř. Tím pádem aroma zůstane blízko nástrahy. Zůstává tam, protože je těžká, ale můžeme ji aplikovat i na vešek košík. Při ponořování nepracuje jako sprej, takže z vechu košíku se uvolní jen minimální množství. Z vechu návnady na dně vytvoří gelovou vlstvu na rozpadající se návnadě, která je pro ryby velmi atraktivní. Samozřejmě, účinnost se maximalizuje, pokud se použije spolu sprej i gel, neboli lokální ochucení i aplikace na vech košíku. To je nutné, když je na vodě velký tlak a určitě potřebujeme množství aroma, která rybách vyvolá krmný instinkt. Podstata této vyhledávací metod feeder rybaření spočívá v tom, že pokud po několika náhodách na určité vzdálenosti nejsou ryby, třeba buď nahodit dál nebo blíže. Teď jsem hodil o metr a půl blíž, tam jsem zafixoval vlasec. Ráno jsem tam už házel a výsledkem bylo, že jsem se zachytil, protože naproti jsou keře a stromy. Nyní jsou seříznuty, ale pravděpodobně jsou tam stále větve. Větve a kořeny, takže při pávním náhodě jsem se zachytil. Skoro jsem ztratil i koncovou montáž. Teď už to riskuji a znovu tam házím. Použil jsem sipy 2 aroma. Myslel jsem si, že jestli tam ryba je, plán se povedl, protože záběr byl rychlý. Ryba to zatáhla dost energicky. Z nějakého důvodu je na bližších vzdálenostech. Na otevřené vodě obtížné vylákat záběr. Přestože je vidět, že se ryby otáčejí. Vidět spoustu ryb, jak se otáčejí. Některé z nich jsou jistě jeseteři. Nevím, co je s těmito rybami. Pistoš?
Na středních vzdálenostech ryby nic neberou. Ať tam dám cokoliv, avšak blíže, pokud člověk nahodí správně, ryby jsou dobře motivovatelné. Zdá se, že větší kapři už nechtějí zabrat, nebo nemají takový apetit jako menší ryby, ale musíme chytat to, co přijde. Tenhle už vypadá hezčí, toho můžeme dát na podložku. Háček si uvolnil sám. Ale když už jsem řekl, že ho přinesu, tak ho i přinesu. Není to žádný obr, ale vypadá to, že dnes bude takový den. No, uklidni se. Někdy přijdou velké ryby, jindy ne, tak to je. Můžeš jít zpátky. Na Facebooku se mě často ptají, jaký je problém, proč nechytám ryby? Na to je obecně obtížné odpovědět. Ale z takových rybaček, jako je ta dnešní, je vlastně ponaučení. Pokud nechytáme ryby, může to být proto, že lovíme na nesprávném místě. Nebo to, co házíme rybám, není správné. Momentálně je tomu tak. Od té doby, co házím na správné místo, mám rybu na každém náhodě. Tempo se výrazně zrychlilo, stačilo jen, že jsem nahodil o 2 metry blíže. I když jde o vyhledávací rybolov, vždy má člověk nějakou základní vzdálenost. A jen jsem to zkoušel blíže. Dosud nedál. Hned při pávní náhodu byla dobrá ryba a od té doby jsou záběry nepřetržité. Takže musíme věřit tomu, co nahazujeme, že je to správné. A jako pávní krok musíme zkusit najít správné místo. Pokud to najdeme, může to být začátek zábavného rybolovu. Světlo je takové, že nevidím, kdy ryba přijde na hladinu. Ačkoliv voda je čistá. Pojď už sem. Pokud tato ryba přijde ven, ukážu vám, jakou techniku jsem použil k jejímu chycení a které aroma bylo dnes nejlepší. Jen ať se dostane ven. Tady je. Huch. Konečně pořádný kapr. Tato velikost se již více podobá tomu, co si pamatuji z tohoto jezera. Stačilo nahodit na správné místo. Použít správnou výbavu a okamžitě to vzala. Taková je tato metod technika. Ukážu vám tedy, jaká sestava mi zde nyní zajistila ryby, teď když jsem našel správné místo. Nástraha je jednoznačně Haldorado Tornado Method UERT Champion SIPI 2. Středně velká soudkovitá nástraha se ukázala jako nejúčinnější. I s jedničkou jsem chytil ryby, ale tato tmavší tónovaná teď fungovala lépe. Pelním košík tak, že dám do něj trochu palet. Na to jsem dal nástrahu a trochu z Tornado Activator Gel SIPI 1. Dám jen trochu, nemnoho, potom naplním košík. A na véh nastříkám Tornado Activator Spray SIPI 2. Protože mu to dodá skvělou barvu. Zatímco gel s opačnou příchutí je uprostřed košíku a z nějakého důvodu. To teď ryby velmi žerou v takové formě. A můžeme to nahodit na správné místo.
Snad opět někoho přiláká. S UR. Ryba rychle vzala tuto nástrahu, co jsem nahodil. Na uvěřitelné množství ryb se tam schromáždilo a doslova se véhají na tuto sestavu. Teď lituji, že jsem tam nešel spíše na správné místo. Ale ten ranní zážitek byl tak špatný, když jsem při pávním náhodě zasekl a bouzi to zlomilo prut, že jsem se neodvážil tam znovu nahodit. Evhadí. Hopi. Nový druh ryby. Velký amur. Toto jsem nečekal, kvůli tomu se musím postavit. Amura jsem nečekal. O. Není tak velký, jen je to tvrdohlavý druh. Tak pojď. Je zajímavé, že v této chladnoucí se vodě stále chce žrát. Kde jsi? Proto šel tak hladce. Myslel jsem si, že je to menší kap. Nepamatuji si, že bych někdy chytil amura v zimní čepici. Budu nad tím ještě přemýšlet, jestli se mi to už stalo. Doufám, že už je unavený. Ale kdo je líný jít po velký podběrák, takhle dopadne. Vždy jsou nejtěžší ty pávní momenty a ty poslední, jak jste mohli vidět předtím. Je mi líto, že se vám nemohl ukázat tu rybu. Ale nevždy všechno vyjde. Důležité je, že technika funguje. Proto mám rád tyto metody rybačky, když přijdu na ryby. Neboť i z toho se dá mnoho naučit. Při rybolovu nesmíme usnout, musíme vždy něco změnit. Pak se mohou stát překvapivé změny. Najednou se objeví ryba, nebo najdeme správné místo, nebo trefíme kombinaci aroma, které funguje. Proto se vždy vyplatí kombinovat a proto je dobré mít základní návnadu přírodní. Neboť s ním můžeme neustále experimentovat. Toto už není minulost. Oj. Vidím, že háček je v koutku úst. Tady ji máme. Super, super. Ještě jedna aroma, kterou chci ukázat jako alternativu k ochucení naplněného metod košíku. Je to Haldorado Legend Max Jam. Používám je zejména na velké ryby. Mají hustou džemovitou nebo gelovou konzistenci s vynikajícími lepivými vlastnostmi, které doloží na vchu košíku, podobně jako aktivátorový gel. Jejich vůně je příjemná a mají skvělou chuť. Určitě stojí za to s nimi experimentovat. Mají velmi širokou škálu příchutí. Od sladkých až po pálivé, kořeněné a rybí příchutě vše tam naleznete.
O samotném postupu při rybolovu jsem ještě podrobně nemluvil. Když chytáme s tak malým množstvím návnady, nemá smysl házet stále na jedno místo. Hlavně proto, neboť často nevíme, zejména jsme-li na nové vodě, kde se ryby nacházejí, kde je můžeme v tomto období chytit. Ráno jsem to zkoušel před ostrovem naproti. Hodil jsem asi metr a půl před něj a hned jsem se zachytil. A od té doby jsem se snažil spíše venku. Lovil jsem tam několik náhodů, ale nebyl žádný výrazný záběr ani žádný signál, který by naznačoval, že by tam stálo za to házet znovu. Začal jsem hledat ryby dál a blíže. Tady je zlem a právě na dně tohoto zlomu stojí za to házet náhodně. Abychom našli, kde se tyto ryby mohou nacházet. A co je zajímavé, často to nejsou velké vzdálenosti, které přinášejí úspěch. Ale ty nejmenší změny. Jak jsem zmiňoval, ráno jsem házel na druhou stranu. A po celou dobu se ryby pohybovaly na hladině. V pozdějších hodinách se dříve ukazovaly hlouběji. Tak jsem to zkusil znovu tam. Nemusel jsem daleko, jen jsem se o 2 metry přiblížil k té vzdálenosti, na kterou jsem začal intenzivněji chytat a najednou tam byly ryby. Mnozí předpokládají, že při takovém vyhledávacím rybolovu není důležité, jak nahazujeme, protože vlastně házíme náhodně. A že je to jedno, stačí jen dostat montáž do vody. Ale tady dělají chybu, protože i při takovém systematickém vyhledávacím rybolovu je důležité dbát na to, jak nahazujeme. Nemyslím tím přesnost, ale to, jak montáž dopadne do vody. Nahodíme-li montáž a nevypne se klip. Montáž prudce narazí do vody tou rychlostí, jakou letěla. Pokračuje rovnou na dno. Tam se zaboří a čeká na ryby ve špatné pozici, což není dobré. Hlavně když nahazujeme na krátkou vzdálenost, neboť je-li dlouhý vlasec. A vítr do něj fouká, tak to trochu zpomalí košík. Ale když nahazujeme blízko, košík se určitě zaboří do dna. Proto je třeba při každém náhodě bouzdit rukou cívku. Předtím, než košík dopadne do vody, nebo ještě lépe, uvolníme-li klip. Je velmi důležité kontrolovat a zpomalit montáž před dopadem na vodu. Jinak košík dopadne nesprávně. Dejte si na to pozor. I když je chladno, slunce už začalo ohřívat vodu. A ryby se posunuly výše do horních vástev vody. Dole zůstaly jen cejni a karasy, kteří byli dobří dopoledne, ale odpoledne už nepřinesli nic jiného než cejny a karasy. Změnil jsem to tím, že jsem hodil dál. Hodil jsem blíže ke zlomu. Nenechali jsem montáž klesnout pod zlem, ale zůstala na boku zlomu. Sotva tam byla minutu a už ji něco vzalo, což naznačuje, že kapr, ta dobrá ryba, nezůstala dolů, ale posunula se výše. Nevím, o kolik teplejší může být voda, ale asi o 1-2 stupně, jak na ní svítí slunce. To je další výhoda metod Fédru. Že rychle ukáže, zda lovíme na správném místě nebo ne. Protože jsme-li na správném místě, v podstatě nemůžeme udělat chybu. O koncové montáži jsem ještě nemluvil, protože je jednoduchá a můžeme použít různé typy. Používám Haldorado Dart Metal košíky. Výhodou Dart Metal košíku je, že malé háčky na jeho spodku pevněji drží na kamenitém dně. Tato voda má proud, hlavně v tomto větru. Vítr se opře do vlasce a také do veziny. A to může košík posunout, používáme-li ploché košíky.
Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru. Produkty naleznete na federmethod.cz. Dále nezapomeňte přihlásit se k odběru videa na náš YouTube kanál. Přihlásit k odběru newsletteru na našem webu federmethod.cz. Sledovat nás na našem Instagramu, kde nás sleduje již více než 31 000 lidí. Na naší facebookové stránce. A na našem úplně novém kanálu TikTok. Všechny odkazy na naše webové stránky a sociální média jsou níže.